Společnost Creative World vybudovala za přispění prostředků z evropských fondů výrobnu originálních dekorací a kulis, ve které vzniklo 5 pracovních pozic pro dlouhodobě nezaměstnané osoby. Tento projekt si kladl za cíl podporu a rozvoj zaměstnanců starších 50 let nebo zdravotně postižených osob a současně i jejich motivaci zainteresováním na výsledcích firmy. Dekorace a kulisy nejsou jen doménou divadla, jak by se na první pohled mohlo zdát. Možnosti, pro které je třeba navrhovat a realizovat atypické aplikace, jsou mnohem širší. Jejich využití najdeme v dětských zónách, zábavních a tematických parcích, v rámci dětských koutků nebo při speciálních eventech či v kreativně pojatých interiérech. Lidé, kteří kulisy a dekorace vyrábějí, rozhodně nejsou lidé jednoho řemesla. Každý den se používají nové postupy, technologie výroby či různé řemeslné techniky. Tato práce je rozhodně velmi kreativní. Jmenuji se Helena Neumannová a jsem zakladatelkou Creative World prostoru. Je to tvůrčí prostor, kde se snažíme přinášet tradice, svátky a zvyky rodinám s dětmi. Vedeme je k tvůrčí práci a prožitku. Dali jsme prostor lidem, kteří hledali velmi těžko uplatnění na pracovním trhu. Podařilo se nám založit zajímavý podnik, kde přinášíme kulisy, dekorace a zajímavé prostorové vnímání všemi smysly. Creative World se snaží vytvářet krásu z obyčejného a přinášet radost malým i velkým. Jsou to barevné ostrůvky v každodenní šedé realitě. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pól růstu České republiky.